Moudrost, to je naše dnešní téma. Je to třetí téma v Jakubově dopise, který spolu promýšlíme. Nedokážu si dost dobře představit, když by se mě někdo zeptal, chtěl bys být moudrý, chtěl bys moudrost, že bych odpověděl cokoliv jiného než jasně, co to je, kde to je, jak se to dá získat. Jakub právě takovouhle retorickou otázkou začíná další odstavec a říká, tak chcete moudrost? Já vám řeknu, kde k ní přijít. A ještě než se podíváme, co teda Jakub říká, tak možná na úvod, co to je ta moudrost, jak se definuje. Když Jakub mluví o moudrosti, tak nemá na mysli jakoukoliv moudrost nebo nějak obecnou filozofickou moudrost. Jako třeba Aristoteles, když filozofuje, tak říká, moudrost to je jakýsi zlatý střed mezi naivitou a chytráctvím. Jakub mluví o něčem jiném. V jeho kontextu moudrost znamená tu schopnost obstát ve zkoušce, ustát životní zkoušku, která vám přijde, se ctí, s důstojností, s lidskostí, s nadějí. To je v Jakubově kontextu moudrost. Ustát zkoušku. No a fakt si neumím představit, že když zazní věta, a teď to budu citovat přesně, má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, ať. Já to dopovím, jo? Ať co, jak se tedy získává. Ale když takováhle věta zazní, fakt si nemůžu představit, že by někdo odpověděl, o, děkuji, nepotřebuji, já už jsem moudrý dostatečně, já si vím v životě rady. Já si vím rady se svojí rodinou, se svojí prací, vím, jak vychovávat děti, vím, jak zařídit manželství, mám parádní kariéru, jsem zdravý, silný, šťastný, nepotřebuji nic. OK, pokud nepotřebujete, nemusíte dál poslouchat. Ale co mě se týče, já když to slyším, tak chci odpověď. A tady je Jakubova odpověď. Má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, ať prosí Boha. Ať se modlí. Aha, tak to je ta odpověď. Hele, ještě než to odstřelíte jako dobrou radu nad zlato, tak mi dovolte jednu poznámku. Skoro pokaždé, když se v Bibli objeví výrok modli se, modlete se, tak tím má na mysli, udělej všechno pro to, všechno, co můžeš, pro tu věc, za kterou se modlíš. Můžete si to vyzkoušet. Modlete se za něco. Třeba za co se tak modlíme. Bože, ať napíšu tu písemku. Nebo, jo, slyšíte to? Nebo, Bože, ať mě můj manžel miluje jako dřív. Nebo ať jsem zdravý. Nebo ať jsem moudrý. Ať řeknete cokoliv v modlitbě, tak to znamená nejprve udělat všechno, co můžu, aby se to stalo. Ale co když nemůžu nic? Co když se dostanu do situace, ve které už nemůžu nic? Co když mě třeba doktoři řeknou nějakou terminální diagnózu? Co můžu? Nemám snadnou odpověď. Vzpomínám, když jsme před lety bydleli v Ústí nad Labem, chodíval jsem jako kaplan na místní onkologii. A jednoho dne tam přijali pána, muže v nejlepších letech, ředitele jedné významné instituce. Já ho navštívil, povídali jsme si krásně. On, když zjistil, kdo jsem, tak si chtěl povídat o filozofii, o teologii, o historii, byl velmi vzdělaný. Teda
Neustále mu do toho zvonily telefony, protože ještě na dálku něco vyřizoval, udílal úkoly. To bylo naše první setkání. Když jsem přišel za týden, ležel schoulený do klubička na posteli a jediné, co mi řekl, prosím vás, modlete se za mě. Když jsem přišel třetí týden, seděl na židli, opět schoulený do klubička, hlavu měl opřenou o stůl a vůbec na mě nereagoval. A tak jsem se k němu přisedl a položil mu ruku na rameno a vzpomínám si, jak mu zertu až na zem kanula dlouhá slina a něco šeptal. Já jsem mu zpočátku nerozuměl, ale jak jsem seděl vedle něj, tak jsem po chvíli začal rozumět. Pochopil jsem, že do kolečka opakuje znovu a znovu modlitbu Otčenáš. Nemám snadnou odpověď. Všichni máme terminální diagnózu. Ať už tu budu 30 dní nebo 30 let, vždycky můžu něco udělat. Můžu se smířit se svým bratrem, se kterým jsem se kdysi rozhádal kvůli čemu obvykle. Dědictví, peníze, kvůli baráku. Můžu se smířit se svými dětmi, se svými blízkými. Můžu odpustit těm, kteří mi ublížili. Můžu poprosit za odpuštění ty, kterým jsem ublížil já. Vždycky můžu něco udělat. Komenský říká, odejít dobře znamená odejít smířen se sebou, smířen s druhými a smířen s Bohem. To je moudrost. A já myslím, že jsem něco malinko z ní tenkrát na té onkologii zahlédl.